Čau, nazdar, ahoj. Mý jméno je Mike a máme tady konečně novej díl z nový série, kde si postavíme barák své pomocí. A hnedka v tomhle prvním díle se vrhneme do nějaký práce. Budeme dělat cestu příjezdovou, protože sem potřebujeme samozřejmě dostat nějakým způsobem materiál a prostě potřebujeme cestu k baráku. A zároveň to bude takový trošilinku povídací díl, aby jsme si řekli nějaký hrubý info, co bude, kde bude, jak bude a co vás vlastně čeká a nemine. No a není to zdržovat, pojďme do toho. Tak, jak jsem říkal, budeme z části povídat a z části tady poběží nějaký timelapsy a nějaký videa, protože už nějakou chvilinku se tady hrabeme na parcele a nějakou chvilinku už něco děláme, takže jsme to všechno tak nějak shrnuli do tady toho jednoho dílu. Já vám na pozadí budu povídat nějaký informace, co kde, kdy, jak, a do toho si tady budeme dělat cestu. Teď momentálně už tady teda stojím na cestě téměř hotové ve fázi, v jaký bude teďka používaná, nicméně pojďme se na to vrhnout od začátku. Teď momentálně někde sedím cca někde na prostředku naší parcely zhruba. Je to bývalý sad, což za mnou můžete vidět. Nechali jsme tady ne tuhle tu jedinou, ale ještě vzadu pár jabloní. Což to za prvý je nějaký odkaz na to, že tady sad byl. Za druhý ty jabka z některých jabloní tady byly opravdu výborný. Doufám, že se nám podařilo vybrat ty správný. Zbytek stromů, bylo tady cca 70 jabloní na celý té parcele, se vytrhalo stejně jako na těch ostatních stavebních parcelách. A většina z nich bohužel byla už nakažená, srouchnivěla nebo pečovávaná, takže by stejně už asi nějakou další životnost větší neměli a přece jenom už tady bylo mnoho dekád. Co se týče těch jabloní, to se vytrhalo normálně velkým traktorem, nicméně podél cesty, která tady standardně vede i okolo dalších parcel, tak bylo hromadu různých náletů, akátů a všelakých takovejhlech pichlavých sajrajtů. S tím takovým kořenem jsme se tady prali sami, bylo to poměrně dost náročný, ale dotáhli jsme ho nakonec na druhou stranu parcely mezi ostatní kořeny, které se zlikvidujou. No a trhali jsme to traktorem a já už jsem tu techniku trošilinku nakousl minule, když jsme dodělávali, nebo když jsme si dělali takový ten pokec v garáži ohledně nářadí a podobně. A bohužel nestihl jsem s toho udělat nějaký díl, nevím ani, jestli by to bylo na díl. Nicméně, tam, kde teďka stojí kamera, a nejde to vidět, ale určitě v těch záběrech to uvidíte. Tam, kde stojí kamera, tam je lžíce traktoru, čelního nakladače a pořídili jsme si Japonce. Pořídili jsme si 30-koňový malotraktor, nebo respektive 32-koňový malotraktor, starou mechaniku z roku 82, tuším. K tomu jsme dokoupili podkop dozadu a ten největší, co na ten závěs kategorie 1 šel za vyvíst a taky co utáhne 30 koní na výstupu, tak aby jsme maximálně využili ten potenciál. Ten podkop nám tady zatím dělá momentálně veškerou výkopovou práci a doufám, že drtivou většinu té výkopové práce udělá. Ano, vím, mnozí namítnou, že to není úplně nejrychlejší řešení, že kdyby mi sem přijel bagrista a buchy co. Jasně, nebudu se o tom přijít, určitě kdyby sem naběhl na dva dny bagrista, aby jsem přesně věděl, co, kde chci, jak chci a proč chci, tak by to měl udělaný, asi by to vyšlo třeba levnější, ale já ještě nevím, co chci, jak chci, je toho hodně, co tady budeme chtít. Budeme trošilinku jiným způsobem stavit základy, nebudeme dělat klasickou desku, bude to celý na Crovel Spaceu, bude to trošilinku do toho amerického stylu, tak jak jsme dělali tu garáž, tak tady s tím tempem se i dál ubíráme. No a je tady příjezdová cesta, tady se nahoře bude ještě něco dělat a možná nějaký kuň tady bude, respektive možná nějaký koně tady budeme mít, ty, co máme teďka někde jinde. No prostě je to hromada. A tak jsme se rozhodli, že prostě pořídíme ten traktor. Ten traktor se buď to po stavbě prodá, anebo ho se bude používat dál, což je ta největší pravděpodobnost. No a s tím traktorem teďka momentálně chceme udělat maximum práce, takže od toho tady je. Udělal se nějaký hrubý servis, přivezli jsme ho někde od Domažlic, pan tam prodává malotraktory, kdybyste měl někdo zájem, určitě vám hodím link do odkazu pod video, není to žádná reklama, jenom prostě traktor jsme koupili za docela dobrý kačky, s panem se dalo bez problému jednat, fajn přístup, jakýkoliv náhradní díly a podobně, takže za mě palec hore a Japonec nakonec funguje naprosto skvěle. Takže to je, co se týče techniky, kterou tady používáme a používat budeme.
Tady ta technika nám tady vykopala celou tu cestu. Cestu jsme se rozhodli tady vyvázat nebo natáhnout z hlavní cesty. Cestu jsme si samozřejmě nakreslili, navrhli šířku a podobně. Aktuálně máme nějakých 3,5 metrech, uvidíme, jestli nám to bude vyhovovat, nebo jestli do budoucna budeme rozšiřovat. 3 metry, prostě za nás je to málo. Cestu jsme si vytyčili, máme tady vlastně výhodu, že ta parcela jako taková je rozdělená na dvě parcely. Máme ji krásně vykolíkovanou, máme geobody v každém rohu, v každém dělení, takže dohromady 6 geobodů. Krásně se od nich odměřuje s nějakou docela dobrou přesností. Takže jsme si nakreslili, naměřili, nasprejovali a nakonec i vyhrabali cestu. Cestu jsme si vyhrabali tady traktorem, o kterém jsem mluvil. Prostě jsme ji v Žících schrábli. Na jednu obrovskou hromadu jsme si dali ornici, na druhou hromadu hážeme většinou jíl a kameny, toto je už ty větší lopce. Protože to je taková trošilinku výhoda, nevýhoda tady té oblasti. Občas je tu dost kamení. A tam, kde není kamení, je jíl. A je to jíl tady hromada. A je to... No, prostě má to své výhody, nevýhody, prostavení, spíš nevýhody. A naštěstí té ornice je tady poměrně docela dost. Ten sad to dokázal docela živit, takže prvních půl metru, tři čtvrtě metru, záleží kde. A je hlína tak na půl smixovaná s jílem. Je to prostě ještě dobrá zemina, roste z toho dobře, není to prostě takový ten úplně lepivý jíl. Ten je až ve větší hloubce a ten nás bohužel budeme čekat, až tady budeme kopat díru pro základy, respektive pro ten Rovo Space. To je co se týče parcely. Ohledně baráku uvidíme, jestli na to udělám nějaký separý díl nebo neuděláme. Zatím ještě finišujeme detaily, nějaký technologie, jsem tam nějaký materiály a podobně. Takže o tom můžeme sáhodlouze povídat někdy jindy. Nicméně barák bude tady před náma, respektive za zády kamery, na té jižní části toho pozemku, tak aby jsme tou příjezdovou cestou přijížděli nad barák. A nad barákem měli takovou tu, když to řeknu, technickou část, takovou tu obslužnou část, a pod barákem, pod tím zbytkem parcely jsme měli pokud možno co největší kus takový té hezký části zahrady, pohledový. A hlavně na tu jižní stranu máme úžasný výhled, tady vlastně tím, že jsme na úpatí kopce, tak tady máme perimetr, vidíme, jelikož jsme na severu, tamhle z vody ještě jdu od Liberce, přes Bezděz, Doxy, směr Mladá Boleslav až na Prahu, a tady vlastně kousek, kdyby se vyběhlo vejš, tak jde vidět i Bukovka u Ústí nebo nad Děčínem, takže prostě vidíme tady opravdu horizont asi 180 stupňů, co nám dovolí vidět do dálky, neuvěřitelný výhled, a chceme si ho užívat, takže rozhodně jsme to prostorové uspořádání vymysleli takhle. Barák jako takovej, v rychlosti, jak jsem říkal, bude to Rovo Space, bude to Amerika, částečně Kanada, Norsko, ono se to používá v více zemí. Hodně lidí to nemá rádo a hodně lidí to nějakým způsobem, pohoršuje, ale za mě o tom nemá tolik dobrých informací. Má jenom z části většinou takový ty hospodský povídačky a já pevně doufám, že se mě podaří aspoň trošilinku prokousnout díky tady těm videím a díky tady té sérii, že tady ten způsob stavby není dobrý jenom pro garáž, ale i třeba pro takový rodinný dům, přece jenom těch dřevostaveb se okolo nás teďka staví hafo. Takže jak říkám, Rovo Space, to znamená, bude akorát do obvodu nějaká zíčka, vevnitř bude nějaký sloupek, jinak ta dutina pod barákem bude otevřená, nebo respektive bude dutá, bude zatěsněná, ne že by byla otevřená úplně, ale bude to nějakým způsobem zatěsněný. Je to jeden ze způsobů, jak ten Rovo Space dělat. A o tom si určitě budeme povídat v nějakým díle, až ho budeme přímo stavět, až ho budeme izolovat, říkat si, co kde, proč a jak. No a na to bude kompletní dřevostavba. Nebude to rozhodně bungalov, bude to jednopatro kvůli nějakým způsobem, jak to říct, klasický barák, akorát rozložený do jednoho patra, s tím, že tam bude tam klasicky sedlová střecha, různě kombinovaný nějaký střížky, jsem tam nějaký šikný střechy, nějaká pultovka, ale ne taková ta velká pultovka, ale jenom třeba nad nějakým výtířem a podobně. Uvidíme, hodím vám sem potom nějaký detail. No a takže, jak jsem říkal, hlavní patro, to první, respektive to 1,5 patro, díky tomu Rovo Spaceu a díky tomu, že jsme do svahu, tak bude obsahovat všechno to hlavní, bude k tomu nalepená i garáž a
uvažuje se do budoucna, že i podkroví bude využitý. Je tam dutina už zakomponovaná v těch vlastně vazníkách, anebo v části, kde nejsou přímo vazníky, tak bude přímo vybudovaný prostor pro pozdější využití, ať už nějaký pokoje, ať už nějaká knihovna a podobně, ale to nás čeká až za těch třeba 2-3 roky nebo tak. Nicméně kompletně dřevostavba, kompletní tradiční americký US framing nebo ten advanced framing, záleží, některé techniky jsou používané z toho, některé z toho. Budeme zase používat LVL-ka, ty co znáte z garáže, jak byl takový ten hřeben, ten hlavní překlad, tak ty budeme používat jako překlady, sem tam jako nějaký nosníky, budeme používat zase ten samý rozměr řeziva, to znamená 2x6, 2x8 a 2x10. 2 na 12 tam myslím, že nikde není. Na naše čísla jsou to všechno 40 fošny, tloušťky od 80 na nějaký výplně nějakých vazníků, ale jinak standardně od stovky, což je vlastně ekvivalent 2 na 4, až po nějakou 240, což je ekvivalent 2 na 10. Na střechu hodíme šindel, budeme to kombinovat i s plechovou krytinou, to vám taky později ukážeme. Je to taky v zahraničí velice oblíbený styl a dal by se říct, že architektonicky sedne i sem, protože když se podívám tady do okolí, jsme ve starší zástavbě a opravdu tady nenajdete tašku téměř vůbec, když už najdete, tak jenom pouze plochou tašku na těch novostavbách, tak aby se podobně blížili designu těm starším barákům. Všechny ty starší baráky, co tady jsou, mají bar právě buď to plechovou krytinu, nebo nějaký Ethernet, břidlici a podobně. My v tom budeme navazovat, půjdeme tam vlastně tou šindelí a tou plechovou krytinou, všechno v nějaký takový ty šedý a podobný barvě, tak aby jsme jim tady splynuli. Barák jako takový, nebudeme na to plácat žádný omítky, nebudeme na to plácat žádný polystyren a podobně, budeme to mít difuzně otevřený, budeme mít odvětrávaný fasády a budeme kombinovat kámen a dřevo, protože prostě jsme v přírodě, jsme na severu, jsme v kopcích a jsme u lesa a prostě sem to dřevo a kámen patří. A nám se to líbí, takže to tak prostě bude. Drtivou většinu těch věcí a drtivou většinu řemesel si budeme dělat své pomocí, samozřejmě nějaký odborný a podobně necháme dělat, nebudeme polemizovat, co by měl dělat člověk sám, co by neměl dělat člověk sám, samozřejmě elektriku by vám měl zapojit elektrikář, vodu ideálně vodař. Nicméně, co budeme moct, to si uděláme, co známe, to si uděláme. A projdeme si tou stavbou stejně jako vedle na té garáži. V rychlosti ještě jenom co se týče série jako takový. Asi to rozdělíme do více do sérií, protože, jak jsem říkal, je to projekt na určitě 2-3 roky. Bude toho tady kvanta, asi by se to míchalo, kdybychom jednou dělali, jelikož to všechno budeme dělat pohromadě, abychom jednou dělali cestu, teďka skočili na barák, potom támec máme rozdělaný sloupek elektřiny, který už mám roztočený, ale ještě není dodělaný, takže ten se bude dotáčet později, budeme dělat přípojku na vodu, kterou děláme zvlášť, máme ji předem, než budeme stavět barák, je to zvlášť udělaný projekt, tak aby jsme ten projekt na ten barák a celkově tu stavbu toho baráku trošilinku odlehčili a už tady měli ty energie. Zvlášť budeme dělat plot, nějaký stavební úpravy, asi se budeme věnovat i nějaký technice a podobně. Bude toho kvanta, takže to asi budeme rozdělovat do nějakých sérií, série barák, série okolí, série pozemek, blablabla. Těžko říct, uvidíme, nějak se to bude vyvrbovat, každá ta série bude mít nějaký díly, nevím, jestli jich bude mít 5, 10 nebo 500. Ulici z toho asi dělat nebudeme, budu natáčet nějakým stylem, jak to budu stíhat, hlavně jak to budu stíhat editovat a stříhat, aby to nějak vypadalo, aby to bylo nějak poslouchatelné. Máme samozřejmě Instagramový účet, ten nám nějakou dlouhou dobu spal, protože jsme teďka toho řešili hrozně moc kvanta, nebyl vlastně čas vůbec na nic. Nebo čas byl, ale věnoval se naprosto jiným důležitým záležitostem. Takže Instač taky oživíme. No a tak. No a aby jsme už tady nepovídali moc dlouho, poslední slova patří, jak jsem říkal, cestě. Cestu jsme si vyhrábli. A teď, jak můžete vidět, sedím tady na takový malý hračce. Půjčili jsme si vibrační desku, v tomhle případě, neřeknu vám, co to je za značku, prostě jsme si půjčili 450-kilovou desku. Vibrační, která už má nějakou pořádnou sílu, protože tady je to potřeba. Máme tady jílový podloží, jak jsem říkal, a máme ho nějakým způsobem stáhlý. Snažili jsme se kopat tak, aby jsme jenom seškrabovali, aby jsme nenarušili tu zhutněnou zeminu pod tím. Tam, kde jsme ji narušili, tak jsme ji pokud možno zahutnili, jenom v nějaký slabý vrstvě, hodili jsme si na to geošku a nechali jsme si na to vysypat tady do té vrstvy betonový recyklát. Padlo tady 4 9-tunový auta,
Takže nějakých 40-35 tun cca betonového recyklátu tady padlo. Zase výborná věc, ten traktor, vzali jsme traktor, během jednoho odpoledne jsme to měli krásně rozvozený nahoru dolů, nějak jsme si to plus minus srovnali. No a ten betonový recyklát je frakce 0 až nekonečno, fakt opravdu od prachu až po prostě takovém balvany, prostě recyklát, nějak extra netříděný. Nicméně pro tuhle fázi, pro ten hlavní první podklad, pro tu cestu je to úplně ideální. Potřebovali jsme to, aby se sem nahoru dostal nejenom auták osobní a neodrbal si tady spodek, ale aby se sem dostal i něco většího, nějaký nákladák, nějaká Tatrovka, která nám sem potom bude vozit ještě další materiál. A případně třeba mix, protože tady vzadu bude přece jenom kousek vylitá deska pro garáž, tam samozřejmě nebudeme mít cargo space. No a tak z tohohle toho důvodu jsme sem navezli ten recyklát. No a vzali jsme si tady tu 450 kg desku rozhodně, jestli si to někdo budete tlouct, opravdu doporučuji. V té půjčovně je to otázka 200, 300, 400 rozdíl mezi nějakou malou 200 a nějakou takovouhle pořádnou půltunovou a veš. Ano, manipulace s tím je trochu naprd, my využíváme toho, že máme traktor, takže jsme si to přivezli na vozejku, vzali jsme si to za čelák, dovezli jsme si to sem, položili, zavibrovali, za chvilku to nahodím zpátky, to taky uvidíte a odvezeme domů, nebo odvezeme zpátky, ale rozhodně stojí to za to. Jo, ta 200, nevím, jestli by s tím něco udělala, tady ta půltunová už má fakt sílu, některou tu velkou frakci dokáže rozmátit, rozdrtit a fakt to dokáže dokonale utáhnout, jak tady možná vidíte v tom záběru, nebo uvidíte na nějakých jiných záběrech, nějakých fotkách, je to dokonale utáhlý, dokonale, prostě je to v rámci možností utáhlý, je to pevný, dokázalo to všechno z toho do jedné roviny, není tam nikde žádná velká díra, není tam žádný volný kámen, když potřebujete, tak někde zastavíte, za 10 sekund jste prostě o 5 čísel dole, i když už to máte zhutněný, je to opravdu bomba. Jak jsem říkal, je to první vrstva, neřešíme nějaký úplně jako detaily, máme to samozřejmě v rovině, neřešíme, jestli to mám někde víc vysypaný nebo míň, jestli mám někde nějaký dělík nebo nemám, to prostě tak je, protože potom teďka bude rajtovat nějaká technika, určitě vyjezdí se koleje a podobně, takže to zatím necháme bejt a až budeme mít nějakou fázi baráku dostavěnou, to znamená, že už nám sem nebude jezdit nějaký mix, nebudou nám sem jezdit velký Tatrovky, už nám sem budou jezdit maximálně sem tam nějaký nákladňáky nebo si něco, myslím malý nákladňáky, dodávky nebo si něco dovezu na válníku. Takže zatím takhle, možná to něčím přisypeme, možná to něčím podsypeme, uvidíme, jak se to bude chovat. Já jsem si tady udělal, nebo prvně jsem to stáhnul, dali jsme to do nějaký plus minus roviny. Teďka jsem ještě tady běhal s kolečkem a odkopával jsem z boku, nebo co jsem měl kde vysypaný stranou, trošilinku jsem to dorovnal, aby tam nebyly velký rozdíly, velký dílíky, hlavně ve spodu. Takže já jdu ještě naposledy nastartovat tady machine feedu, jdem to doklepat, jdem to dorovnat, jdem to dotáhnout a potom to naložíme zpátky. A sedneme do auta a odvezeme to vrátit. No, to je všecko z povídání. Cestu máme aktuálně téměř hotovou. Další věci si necháme na další díly. Teď nás tady bude asi v nejbližší době čekat vyměřování a kopání nebo srovnávání nějaký první roviny pro ten Cargo Space. Jak si můžete všimnout, pozemek je tady do svahu, nebo jsme na úpatí kopce, ten Cargo Space bude stupňovitý a bude mít dvě jakoby etapy, respektive ty patky budou mít dvě etapy, taky určitě ukážeme a popovídáme si o tom později. Nicméně nebudu to zdržovat, já vám moc krát díky, že jste se na tady ten díl dívali, budu rád za každý palec nahoru, budu rád za každý sdílení, určitě neváhejte se ptát, pište do komentářů názory, pište otázky, pište cokoliv, co budu moc toho poradím nebo zodpovím, případně si nechám poradit, protože jsem like téměř stejně jako všichni ostatní, jenom prostě je to o nějakým odhodláním, prostě se do toho pustit, něco naštudovat a něco dělat. Takže já vám moc krát díky, jak jsem zmiňoval, určitě se podívejte na náš Instagramový profil, kde teďka zase začnou přidávat nějaký fotky, nějaký díly a podobně. No a já se s váma pro tohle ten moment loučím. Díky moc, mějte se, čau.